Strana 52, cvičení 4, přečteme si zadání, doplňte správné jednotky. No já si pomohu tou šikovnou tabulkou. Tak, 5 km rovná se 5000 čeho? 5 km a teďka jednotka, která je tisíckrát menší a to je metr. Takže 5 km rovná se 5000 metrů. 4000 mm, to jsem tady, a převádím na jednotku, která je aha, 1000 krát větší, protože tady chybějí 3 nuly, takže to jsou 1000 krát metry. Zase metry. 10 km jsem tady, rovná se 10 000 opět metrů. Tak tohle to vypadalo lehce, no tak zkuste. Část B sami, přerušte video, počítejte. Nebo spíš převádějte. Tak, znovu jste si zapnuli, tak se na to podíváme. Tak 6 km rovná se 6000 metrů. 9 metrů rovná se 9000 mm. 4 metry rovná se 4000 mm. Tak a tady máme ještě něco. No, podívejte se pořádně na tabulku, protože vám ji co? Tak dám pryč. No a vy tohle to vyřešíte sami bez tabulky. Takže na chviličku přerušit video a za chvíli zkontrolujeme. Máme? Bez Bezva. Tak jdeme na to. 6000 mm rovná se 6 metrů, 3000 m rovná se 3 km, 9000 mm rovná se 9 m. Zvládli jste, tak já si myslím, že teď už ovládáte převody jednotek délky.